Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího svého videa z hry Omnibus Simulator 2. Nacházíme se opět na mapě Středočesko, již po několikáté, protože ta mapa si to zaslouží, je to jedna z nejkrásnějších českých map. Dnes pojedeme linku 332, a to v úseku Nevekolov, Netvořice pošta, protože další úsek této linky nemáme, ta je zpracován, linka reálně jezdí až do Prahy na Budějovickou. Linka je v režii společnosti Arriva City, ale my máme vůz Mercedes-Benz společnosti Baronetto, protože jedeme subdodávku. Arriva je známá tím, že pro nedostatek řidičů a nemoc pěkný stav svého vozového parku dost často vynechává spoje, takže si musí brát subdodávky. Takže my tady máme autobus, který shodou okolností té Arrivě předtím patřil, než ho získala v roce 2020 firma Baronetto. Dnes už ho nemá ani Baronetto, autobus je vyřazen, přece už se nejedná o nejnovější vůz, je to Mercedes-Benz Citaro první generace v městském provedení víceméně, teda oni snad ani linkový žádný nebyli, tak maximálně LEčko nějaký. A je to dvoudveřová verze s městskými sedačkami, snažil jsem se i ten interiér udělat podle reality, to znamená podtahy, tady modrý tyče, tady ty plechy modrý, oranžovou podlahu, nemám tady oranžové, tohle koukám, ale nevadí. Tak, nejprve si musíme, tady motor už se mi ohřál, super, tak topíme v interiéru, za chvíli budeme mít těch 20 stupňů aspoň, který bych tady rád udržoval. Nastavíme, jo, neukázal jsem vám jízdní řád. Odjíždíme 13.44, máme víkend, ten, který jsem si vzal záměrně, protože dneska na té lince 332 jezdí kloubové sorky ME18, pracovní dny, my jedeme o víkendu. 13.44 odjezd, 13.58 máme příjezd, to znamená, není to ani na 4 hodiny ta linka, ale nevadí, takže dáme linie 332.00. A podle jízdního řádu by to měl být spoj 90. Netvořice pošta, ano. Tak, já tady asi schovám tady nahoře ten řádeček, protože ho víceméně nepotřebuju. Trošku už můžu stáhnout to topení. Já jsem tady měl to přídavné vyhřívání, vnitřní cirkulaci taky můžu vypnout. Tady to stáhnem takhle nějak. Snad to bude stačit. No, máme odjezd za necelých 7 minut, to je ještě docela brzo na to, abych najel na zastávku. Můžeme se ještě něco povědět k autobusu z reality, teda zvenku jsem se taky snažil to udělat co nejpodobnější, ale jsou tam některé věci jinak samozřejmě. Za prvé, tady máme evidenční číslo, který jsem zapomněl vymazat, to tam dosazuje přímo hra podle toho, co si zvolíte, když si vybíráte autobus. Jo, reálné evidenční číslo máme tady. V systému PIT dále model má klimatizaci, což reálný vůz nemá klimatizaci. Další věc, tady ten panílek s číslem na levém boku samozřejmě taky nemá. No. Nevadí. Já teda pojedu na nástupní zastávku a asi nebudu ani tak si posunu čas, no. Tady sedí tři paní, nevím, jestli s náma pojedou. Tady stojí pár lidí. Ale nějak koukám, jako nejeví zájem, že by s náma jako chtěli jet. Nikdo z nich. No, to není moc dobré. Tak, já ještě teda můžu trošku zkusit pobojet, jestli náhodou, ale nevypadá to dobře. Já se musím ještě jednou podívat do toho jízdního řádu, jestli jsem si nějakou shodou okolností nevybral špatný jízdní řád, ale podíváme se. Já už jsem si ho zavřel inteligentně, takže se omlouvám, budu si ho muset znova najít, takže chvilku uvidíte nepohyblivý obraz.
Tak, OMSI, add-on, středočesko, jízdní řády 332. A mám tady spoj 1344, by měl být skutečně spoj 90, tady je. Spoj 90, ale to jsem tam nastavil a nějak to na mě kašle. Tak, ještě teda jako nezbývá, než nastavit to takhle ručně, ale to zase nebude fungovat hlášení, že? No, dobře, ale aspoň nám jdou lidi. Takže se omlouvám, pokud nebude fungovat hlášení, ale prostě z nějakého mně neznámého důvodu to. Tak, teďkon budu tady lovit ty si správný jízdenky, tak dokonce hned. Hned na poprvé jsem to tady vybral. Dobrej. Tak, taky chceš nepřestupný. Máme na tom počítači zkomalenou češtinu, ale to se nedá moc dělat, protože ten font, co tam je použitý, prostě nemá český znaky. Jednou na celý den přesně. Není chceš, a dobře. Pěkně děkuju. Jednou na nějak nemluví, nebo teda já mám stlumený hlasitost, takže možná, že jenom kvůli tomu nemluví. Tak, paní chce přestupní. A další paní nechce nic. Dobře, já zavřu dveře, ať nám neutíká teplo. Se můžeme podívat, jak jsme na tom s teplem. No, spadlo to na 16. No. Dobře, nevadí, to zase ohřejeme snad. Já teda asi maličko šoupnu čas a zkusím, jestli nám funguje to hlášení, ale asi nebude. Neveklov. Příští zastávka Neveklov. Bude. Tak to jsem rád. Tak, odjezd máme za 2 minuty, já to tu minutku doupnu. Ještě samozřejmě se objevili lidi, jak taky jinak. Zdravím. Tak, za 12 máš tady. Na to, že jsem si omezil počet lidí, tak s náma jede docela dost. No, ale tak. Děkuju. Tak, jak jste potom? No, nic moc, já to topení asi zase trošku zvednu, jelikož a protože to nevypadá nějak. No, máme chviličku do odjezdu, tak já to asi nebudu držovat a vyjedem. Tady v tom zrcátku je prd vidět, ale nic tam nejede, dobrý. 332 je rovně, tady nám stříhá nějaký Audi před náma akorát. Můžete sami vidět, že mapa vypadá fakt luxusně. Proti jiným mapám, ano, chápu, on si samo o sobě není graficky nějak super úžasná hra na dnešní dobu, ani umylem, ale oproti jiným mapám prostě klobouk dolů. Samozřejmě najdou se jiné, jo, mnoho fiktivně a podobné věci, tak jeden doleva. Nevím teda, jestli to mám stříhnout tady, nebo až za tím ostrůvkem, tak já to vemu až za ním, ale možná, že to vedu blbě. Tady necháme před Mondeo, přeci jen. Tak, a za ním to tam stříhneme. Asi to nevytočím, co? Vytočím, ku podivu, to jsem nečekal. Tady mi stojí Mercedes zrovna blbě na ráně. Pryč odsud. Už tam chce někdo vystoupit na další zastávce, to jste teda moc daleko nejeli.
benzínku, jednu ze dvou tuším na mapě, kde můžete natankovat. Tak, losko. A tady máme zámek s fiktivní úložtě. Dobře. Tak, jelikož nám tam někdo chtěl vystoupit, tak musíme ho nechat vystoupit. To je zajímavý, ale já teda nikoho nevidím opravdě. No nic, tak... Tak jedeme dál. No, a pojďme se zahlásit. Příští zastávka Nebeklo, Plovskov, zpráva a údržba silnic. Zastávka na znamení. No a už nám tady začínají klikatá silnice dnesky. Jinak ty jízdní řády jsou tady tak stanovený nemoc na mě, já se většinou po těch mapách plazím a tady to vyžaduje jako spíš svižnější jízdu, což mě teda příliš osobně moc nevyhovuje, protože to neumím. Ale co se dá dělat? Musíme tak, tady máme tu zprávu. Kdo tady nezvonil, tak je tam někdo? Nevypadá to, takže jedeme dále, nezastavujeme. Nebeklo, Losko, zpráva a údržba silnic. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Nebeklo, Borovka. Tak, já jsem si tam vyměnil v provozu, dal jsem si tam tady ty české autíčka, jediné, co mě docela vadí, že už se objevují moc často, nedokážu to bohužel ovlivnit příliš. Ta čísla, co si tam můžete napsat, četnost, tak to moc nefunguje popravdě, a nebo to udělá blbě. Protože přece jen těch matesů nebo AVI už dneska moc na silnici nepotkáte. Já to nemůžu moc rozjíždět, autobus má vzadu značku 70 maximální rychlost. Sice byl asi 80, bych to asi vytáhl, ale nebudem překračovat maximální povolenou rychlost. Prostě hold, když tak budeme mít zpoždění, tak tady stejně musím přibrzdit, protože to nejspíš odbočujeme vlevo. Ne, neodbočuje, to je linka 753, my jedeme rovně. Dobře, super. Omlouvám se občas za to občasné podsuknutí, ale mapa Středočesko je maličko náročnější. Ta Borovka, máme 40, tak to nesmí zase nějak přehánět s tou rychlostí. Tady máme teda zastávku, kde musíme zastavit. Někdo tam chce vystoupit, tak doufám, že teď už opravdu vystoupí, a ne, že... Tak já zastavím před tím přechodem a radši. Nebeklo, Borovka. Jo, tak teď někdo vystoupil, tak aspoň že tak, že jsme nezastavili zbytečně. No a my jedeme dále v naší trase. Neblokuju provoz za náma. No možná, že si řeknete, že mám takový úplně obyčejný autobus, nic moc. Je to, mám to jako ajíčka na několika mapách, tuším minimálně na Havířově, ale já jsem hodně přemýšlel, co si vybrat od té Arrivy City, a ono z toho, co mám, nebo co bych mohl ukázat, toho moc není. Jo, většinou už autobusy, se kterými jsem jel, a já je nechci moc brzo po sobě opakovat. Tak. Stávka na znamení, dobře. Prostřední vrchovka, zastávka na znamení, příští zastávka,
Jedné tvořice, všetice. To už jako příští zastávka, už jako konečná. To jsem asi spíš špatně rozuměl, to bylo netvořice, ale... Jo, to bude tady ty všetice, jasně, dobře, tak... A tam jsou lidi, takže... Prostě. Netvořice, všetice. Příští zastávka, Netvořice, Radějovice, rozcestí. Zastávka na znamení. Tak, pojďte. Tak, co chcete? 32, tak tady to máte. A vy taky. Tak, super. S tím automatem se mi samozřejmě jede lépe. Ano, druhá, jo, abych se vrátil k tomu autobusu. Měl jsem ještě připravenou sorku C10, nebo C10,5. Se kterou sice už jsem jel hned ve svém prvním videu, ale právě protože to bylo v prvním videu, tak jsem si řekl, že už je to delší doba, ale nakonec jsem se rozhodl tady pro tu Citáru. Tak, je tu někdo nebo není? Nevypadá to. Dokonce jedu v předstihu, no. To se nechce věřit. Ono, než tam dojedu, tak asi budu třeba už mít spoždění. Do obce, jo, to je taková ta divná křižovatka, jasně, to chápu. Neveklov, Dalešice, Rusce. Jo, jenže já jsem zastavil moc vepředu, tak... Netvořice, Tuchyně, Rusce. Pravičko, zastavka na pěkně. Není zač, tak. A teď kudy tudy? Zase doleva. Jo, jasně, doleva, ale tamhle co jede to bílý auto. Je tady. Taky odbočuješ doleva. No jo, to je hezký, ale tak já nevím, jestli mě pouštíš. Tak pojedem, ale když on ne... Jo, jenže tady jede auto. Už ta věc divně vyvrátila kolo. Tak co, pustíš mě? Pustíš, tak děkuji. No jasně, že se samozřejmě rozděl tamhle ten inteligent s tím puntem. Tak a už jsem ho odřel. Neodřel, já nemám, jasně. Ano, reálně jsem ho odřel, ale neskutečně, nebo teda takhle, tady ve hře ne. Protože já musím mít na téhleté mapě vypnuté kolize z auty, jinak mě to blbne. Je to zajímavé, že kolize z auty způsobují, že se mi autobus někde zasekne, třeba konkrétní příklad je ve Štěhovicích hned za nádražím, ale jste mi psal několikrát, že ty kolize tady v téhle hře je někdy lepší mít vypnuté, takže v tomto případě mi nic jiného nezbývá. No a zpoždění, no, zase teď malinko vyrobil, ale už bylo před chvílí pryč. Stejně práce na silnici a třicítka a ještě tady paní, ale ta kouká, jo, jede s námi. Zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, pošta. Dobrý den. Dobrý, dej mi chcete, jo. Děkuji pěkně. Tak, a teď
já jsem nekoukl, kam jdeme. Asi rovně, tady je vykopaná jáma, to budou ty práce na silnici. Jo, ona je šipka až tady dobrý. Ale neříkejte, zase tak rychle jsem nejel, nejdu ani 40 rodin zatáček. Tak. Občas tady postávají traktory, vlečky a podobně, což je super. Aspoň to není nějaké jednotvárné, což teda rozhodně se nedá říct o této mapě. Zase odpočujeme doprava. Dobře. Jeden vzhledlejší, tak já musím dát přednost. No teda ten, co tady, kámo, jako nevím, kam až jsi snad jel, jo, ale máš osobák a ne ten kamion. Tak, někdo bude vystupovat na další zastávce? Nevím co, protože na tom počítači mi to ukazuje zastávku méně. Nevím, co bude další, ale dobře, to vidíme. Tady nějaká obec, jasně, jedem do ní samozřejmě. Jsou Netvořice, jo? Nebo to je jeho směrovka? Hele, onem pryč, tamhle v dálce jede auto, ale to stíhnem před ní. No jo, fakt už jsou to Netvořice. Nevím, jestli bude mít ještě jednu zastávku před tu konečnou, nebo ne. To zjistíme konec konců. Zdá se, že ne, protože furt jedeme, už jsme projeli půl obce a není z tu nic, tak 332 je rovně. Jasně, no, ano, tak už jsme opravdu, budeme končit, protože tady už nic, už, nemál jsem toho závodníka přehlíd. No tak, ale... To si ze mě dělá ta legeraci, nebo co? Tak konečná, to je pro jiný linky, takže vyjedeme až tamhle na to náměstíčko, nebo jak to nazvat, náves, já nevím. Tam budeme končit. Takže linku jsme zvládli poměrně rychle, pravda, neobešlo by se to bez nehody. Jedné, kterou jsem zavinil já, a jedné, kterou teda tady mnou projel auták, aniž by mi dal přednost. Tak, přijeli jsme, co a v pohodě, 17 vteřin napřed, ale to není žádná katastrofa. Necháme lidičky vystoupit. Otočím autobus, tamhle ho odstavím a to bude všecko. Tady máme zákaz vjezdu, tam se stejně dál nemůže po silnici. Jinak o víkendu jsou tady na té lince, tady na mapě Středočesko, snad jenom 3 páry spojů. No já bych teď mohl za nějakých 21 minut, jak vidíte, jet zpátky, ale to já už nepojedu. My jsme dojeli do cíle naší dnešní epizody.
A já se s vámi pomaličku rozloučím. Děkuju vám za shlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo. No a příště opět se vydáme někam do města. Mějte se krásně. Ahoj.